teď Jiří Bárta. Baby, baby, we can share this skin. We can know how to feel. Přece jenom České Budějovice dočkali. Jiří Bárta, českobudějovický odchovanec, 21-letý útočník, dává svůj čtvrtý gol v sezóně a snižuje na 1-2. Bárta, jediný střelec Českých Budějovic. Jirko, těsná porážka, jak moc mrzí ty nevyužité přesilovky 5-3? Tak určitě mrzí, měli jsme tam vlastně 5-3 a tam je to vlastně, musí být gól. Tým, který nevyužije přesilovku 5-3, nemůže se radovat z vítězství, ale myslím si, že z Boleslavy jsme podali dneska dobrý výkon, byli jsme i víc než důstojným soupeřem a před domácíma fanouškama zamrzí porážka. Byly právě ty přesilovky tím rozhodujícím faktorem, nebo kde ho vidíte vy? Tak já rozhodující faktor vidím v tom nástupu do druhé třetiny. Tam jsem udělal zbytečný faul, pak přišel ještě jeden. Boleslav má 30% úspěšnost využití přesilovek a to se vlastně odvíjí se to od té disciplíny, kterou jsme na začátku druhé třetiny ztratili, jsme úplně koncentrovanost. Další českobudějovický nezdar v řadě. Jak těžké je vůbec hledat chuť do hokeje v sezóně, kdy se týmu takhle nedaří? Tak těžké, no. Já si myslím, že ty zápasy hrajeme všechny vyrovnaný. Ve většině zápasů dokonce i předstřílíme soupeře, ale musíme se víc tlačit do brány, ta koncovka je vlastně, nevím, no, ta koncovka vlastně rozhoduje zápasy a nevím, co k tomu říct. Díky, hodně štěstí. Děkuju.